Yeah.
is in disorder. Cannot be checked by the rules. Then new and sometimes drastic rules must be forged to maintain order. The alternative is anarchy. We'll be right back.
de drogue! Thank you.
Occupation 7 surrender.
Il concilie la mesure et la fantaisie, la noblesse et la familiarité, la clarté et le mystère, la gaieté et la mélancolie, l'intelligence et la sensibilité, le rêve et la réalité. Jean-Louis Le Boyer, à l'époque, avait écrit et résumé en deux phrases dans le film d'accord. Thank you.
cold. Thank you.
No!
Forse vuoi veloci poco. Anno Draghi.
Že se bojí, že jsou sami, ztraceni, pod hvězdami, odsouzení, zapomnění, jak vraky lodí, se roky pokrývají, opuštění, lidé hlubin, hlubin duše nás se skrývají. Vyhnou se ale hluby vymaří, budou tím vám jít, nedál skrývat, když se nebaví, že chtějí jenom jít. Jakoby!
to smutný. Pomínky ti nedávají spát, je možný, že se ti uleví, tohle se prostě nedělá. Všechno by mohlo být jinak, proč jsme se nemohli tít rád, jak už těžko je to změnit, to víš, že dělám to, budu ptát. Vyšlo to jako prci z tého nadáň, tak víš, že si už s tebou jenom hrál, tak ten věcí než to se neskončí, i když by ti to moc dál. To občas říká, tohle se nemuselo stát, kdybys mu nevyvřeli lamotek z hlavy, nemuseli jsme si náš dispohem
vedět, co si myslíš, že se tím tvý vlasti zapětí. Oheň trpí, tělo pohodí, vyjde jen popel a čeky vejď. Thank you.
Oh, that's just so nice.